Jedna teď. Dámy a pánové, čarovný pozdrav! Tak, vítám vás u našeho dílu s jedním magorem a ostatníma borcema. A se mnou taky. A co to mám za skin, si říkáte? A u jakýho jsme tu modu? No, tohle není jen tak takový mod. Je to mod Futurecraft! Tak? Hele, ty jsme nepovolili... Hele, Lotr, ty jsi mi nepovolil truhly, ty jsi mi povolil jen tu jednu. Co to je, osmý? Co to je? Počkejte asi. A co? A teďka, že Eros, pak kouknu na záznam. Au, co mě to zapálilo? Jak? What? Oh my god, co to je? Co to? Proč se stěhuješ? Proč si, a kam jdeš? Hej, tak mi povol ty truhly. Hej, tak mi povol. Tak mi povol truhly, ne? Povol mi ty ostatní truhly, jak do nich můžu. Ne? Povol mi ty ostatní truhly. Nebereš. Hej, můžu si vzít aspoň jeden ten, můžu si nechat aspoň jeden tady to, můžu si vzít jeden ten vin. Hej, dáš mi jeden ten vin, tady ten. Ty? To si vykrátky. Pak se to... Pak? Jak se to jmenuje? Mlin? Jak se to jmenuje ten mín? Máš jo, mám. Dáš. Tak počkej. Jestli, já tě nevidím. Hej, kdo chtěl ten krumpáč? Hej, tak já nemůžu bydlet s tebou. Já nemůžu vyhodit věc. Tady máš ten krumpáč. Já mám... Můj, já chci taky nějaký... Jo, natáčím. Já mluvím. Jo, ten osmý krumpáč mám taky. Hej, nechybí zase. Tak